Sice nám Vánoce už skončily, ale my si to chceme zahrát. Dneska tady máme zase stáně zase samozřejmě s Vendou. Čau, nemůžu ani mávat, to je hrozný. Sedíš v sání. No. Pokud si to nepamatujete, asi před měsícem jsme hráli vlastně oby, to je v podstatě, že jezdíte v sáních a musíte se dostat co nejdál. Sbíráte buď dárky, nebo tady už teda jenom coiny. Vendo, sedím za tebou, mezi námi ještě teda sice místo. Minule jsme v této fázi jsme se nedostali dál, protože no, mně to nešlo jako vůbec. A u Vendy jsme se zasekli úplně na konci, já už jsme to vzdali, protože to bylo fakt náročný. Takže doufám, že se teďka dostaneme konečně jako dál, nebo chtělo by to, aby jsme se dostali dál. Jsme se hlavně předtím zasekli, z toho důvodu, že to byla nějaká, myslím, že chyba, já už to nepamatuju. I to je možný, že jsme se nemohli sem dostat jako. Ne, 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 ne. No. Možná se rozjeď, Vendo. Ono to jako trošku... Ne. Ježiš, tak to byl kousíček. Jo, dobrý. Dobrý. Máme 450 coinů, upřímně bychom se mohli taratsky kouknout, jako na co ty coiny jsou. Wow. Hele, umíte si představit, že byste fakt něco takového sjížděli? No, já Boha, jako... moc ne. Krásno! No to je divočina. Co jako jedu, co? Já upřímně taky ne. A trošku mě mrzí, že vlastně doufám, že jako ten sníh ještě napadne, yeah. Ale myslím si, že už asi ne. Takže jako bych si chtěla jako ještě zasáňkovat, jako jo. Minule jsme to nestihli. Když mi napadlo, kolik jsi říkal, kolik že máš peněz? 400 padé. Já mám 1800 padé. No, protože jezdíš vepředu. No jasně, to dává logiku, no tak si říkám, můžeš se povědět potom, když tak jaký tam jsou ty sáně, že bych koupil nějaký. Sled, tady já za 10 000. Aha, no takže si nekoupíme ani prd. Kurňa, proč se nemůžu rozjet? Jaká je ještě barvy by se mohly změnit? Jo, to nechcem dělat. Jo, můžeme barvit. Ne, je to za robopsy. Maki, už se dostáváme ke konci. Do té fáze, kde jsme předtím vypadli. Jo, hele. Ještě nahoru, nahoru. Jo. Tyjo, tak toho to bude, toho bude porod. Ne! Za to já nemůžu, ta hra je retardovaná. Víš, co bychom mohli zkusit na konci, pokud bychom to nevěděli, tak vyskočit a dojít to? Myslíte, že by to fungovalo? Já vím, že jsme to zkoušeli na konci a ono to nešlo. Protože si ti to nezapočítalo, že jo? Jo. No, já to vím, já jsem to zkoušel. Je. Tak pojď ještě jednou. Nebo mám, můžu jít já teďka? No jeď. Tak pojď. Já úplně vidím, že jako se nedostaneme skoro říkám, že já to vždycky strašně rozpálím a pak už nebrzdím. To je pravda, Makina to úplně rozjede vždycky a si říkám, že jako co se sakra děje, kde to jsme v nějaký horský dráze. Jako a... jo, no a upřímně, pokud jste jezdili někdy na sánkách a teda měli jste za úkol to řízení ne jako vepředu, to většinou skoro člověk nic moc nedělá, ale ten vzadu, tak jak třeba brzdí těma botama, jak vám vlastně ten sníh totálně lítá do toho ksichtu. To je nejhorší, to je hnus, no. Dobrý. Dobrý. Já teďka si vedu v celku. Jak to nemám? Vidím, jako... no, jak se si vedeš. Ne, vedu si dobře. Jo, a teď jo. To je zatím, uj. Samozřejmě to nerozjíždějí úplně brutálně hrozně moc, jo? Teď to musíš rozjet trošku víc, jo? Nemůžu pomáhat té Robloxové postavičce, bohužel nemůžu pomáhat. Máš šťouknout, ti musíš, tak dobrý. Jo, jasně, tak se rozjeď zase víc. Jedu. Já to zase nechci přepálit, protože mi zase Venda jako vynadá. Dobrý, ale musíš aspoň trochu maky tomu dát. Ježišmarja, vidíš, ticho. Jo, vidíš, co jsi udělal? Vidíš, co jsi udělal? Však ty jsi ani, no nic. Ježíš, hůž! Ty vogu, buď ti rád, že jsem se tak hezky snažila. Dobře, ne, jdu dozadu. Nebudu vepředu. Dobře, tak. Tak to, bych se ještě dupla, nebudu vepředu. No to vidím, Vendo. Já jsem to chtěl brzdit, jenže o to nešlo. Jo, to může říkat každej. Takže ještě jednou, mám ještě jeden pokus. Máš jeden pokus, dobře, tak pak to opět vezmu do vlastních rukou a budeme to zkoušet z mé strany, což vyjde ještě hůř, ale to nevadí. Mám takovej blbej dojem, že možná celkem závisí na tom, kde sedíš, jo. Jak sedíš tak, mám sednoutku za tebe. Jak sedíš úplně vzadu, tak je to úplně totálně na prd, protože už nás to jako by házelo. Počkej. Já se fakt snažím. Do prčic, moje postava je asi tlustá, nebo já nevím. Běž hned, no. Jo.
Sláva, tak teďko to teda musíme pořádně rozjet. Protože mně přišlo, že jak jsme právě... No, skoro už. Jak jsme jakoby byli ve vzduchu, tak úplně nás to jakoby chtělo přehodit. Táhlo. Nevím, no. No, táhlo nás jak trošku dozadu, jak prostě makina je tlustá, no. Jako jo, v některých Robloxových hrách jsem. Tím pádem teďka to Vendo musíme vyzkoušet a Máme retardovaný saně, já nevím. Jo, tak ještě jednou to zvládnem. Sednu si přímo za tebe, budu ti hřát záda. Hřát zadek. Taky, pravda. Pravda. Co jsem ještě chtěla říct, takhle s těma sáněma, jo, když vás... Dobře! Tak tohle už je fakt to divný. To bylo fakt dobrý kombíčko. Pak ještě, když si vezmeme jako sáně na olympijských hrách, že jo, buď jedete jako ve dvojcích, v trojcích, v pětici, v jedno... Vendo. Těma sáněma je! Já nevím. No upřímně nevím, proč jsou tak dlouhý. Asi to jako neotočíme. Tak, padáme dolů. Tak, vlastně bych upřímně nechtěla být těma lidma, který jako s tím jezdí. Je to teda úžasný, jako obdivuje, jak jsou prostě rychlí, jak to... Vážně tam furt seš. Já chci ty se nedat do hajzlu, do nich nenarazíme, ne? A oni se despawnou. No nedespawnou, ne? To až po dlouhý době. Počkej, já to takhle rozjedu a spadnu dolů. Tak jako upřímně, jako bála bych se toho, že když by jako narazili v té tak velké rychlosti, ty, jako, tak jste jako mrtví. Tak. Ne, bála bych se. Ještě co? Ne, já jdu dozadu. To vidím. A jedem. Tak jedem. Pokus číslo. No, že jsi říkala? Ticho, už počkej, to se nevypočítali. Ještě jednou. To už není normální, jako ale já nevím. Ale už počkej. To musíme počkat, až ano, to bude takové. Já vím, ale proč na ta stage prostě nejde, já to nechápu. Já upřímně taky ne. Dobrý, ty jsi teďka, to pěkně napálila. V celku jako jo, no. Máme 20 speed. Jedu. Jo, dobrý. Teďka to radši zpomalíme, ano. Teďka jsme byli v celku dost rozjetý, teďka to zase musíme rozjet trošku. Jo, dobrý. Dobře. Ty maky, ty teď jedeš jak sviň. To jedu teďka rychle, co? Začínám se bát, že vykolejím. Ale dobrý, zatím dobrý. Hlavně to nezakřikni, Vendo. No, nesmíme to zakřikni. Ne. Ty krásno, tak to bylo štěstíčko. Tak. Dobrý. A teďka jsme dál než minule, ne? Ne, no. Dobrý. To nevadí. Teďka jsme se... Ne, já nechci, ale dopředu. Ty to musíš vyhoupnout se zase. Takže dozadu. A nahoru. A dozadu. A teď už. Nahoru. Jo, dobrý. Tak a rychle to rozjeď, teď to rozjeď. Tak, dobrý. A teď to rozjeď ještě tuplem, jo? Teď to musíš rozjeď fakt to dělej, šup. Protože tam se nemůžeš zastavovat. Dva. Tři. Je debilita. Já to nechápu, v čem je prostě problém. Ta stage je tak těžká, nebo jako co je to? Já nevím. Vendo, to stihneš, to stihneš. Je to fakt už jako je doslova na hlavu to je, no. Doslova je to na hlavu. Můžeš mi vysvětlit, jo, dobrý. Já prostě jako nechápu, v čem je prostě problém, proč nám to tak najednou nejde. Já nevím, vlastně tam ve výsledku tam se vám to hodně zúží, takže tam stejně musíte vlastně zastavit, abyste se do toho trefili. Jo, takže stejně jakože vlastně to rozjedem na max v tu chvíli, jak to my potřebujeme, nebo jak by to mělo být dostačující, ale ten kopec je tam fakt extrémně jako dlouhej, vysoký a nejde to. A zase, můžeš mi to vysvětlit? To jsem měl na max. Asi jsi jako tlustej ty, nebo já nevím. Ne, já to kašlu, to nemá smysl. Buď si dáme skip, který stojí stovku, takže to dávat nebudu, anebo nebudem dělat vůbec nic. Budu si to tady taky zkoušet, tak jsem zvědavá, jak se mi to povede. Už jsou v obráceně. Jim to nepovedlo, dobrý no. Nevím, ještě možná, Vendo, zkusíme to. Saněma číslo dvě. Dobře, tak je zpátky. Nechoď boha přes to. Dobrý, tak on nám je sebral týpek, nějaký rusák. Dobrý. Jeď si dozadu, já ti tam spavnu ještě jedny. Nemůžu, sakra. Tak jdem na to. Pojď. Nebo tam jezdí nějak do kolečka, nebo co to je? Já nevím, jak dementi. Dobře, pojď.
Ano. A ty jako co tady? Já skvělý, nevím. Ty jako... Počkej, stůj. Tak každý si vezmeme svoje sáně. Jo, zkusíme to, každý svoje. To jsme ještě neskoušeli, jedem. Že? Jedem. Možná to bylo tím, že jsme byli oba dva moc lustý. I to je možná. Mm-hmm, přesně tak, jo, je to tak. Já už taky nevím, to není možný tohle. Kašlem na to! Lidi, pokud jste to hráli, budete to mít v popisku všichni. Prosím, napište mi do komentářů, jestli jste to zvládli. Tuhletu. My ne. Takže tak zkusíme, snad třeba ještě jednou, zkusíme ještě jeden pokus, ale zatím nám to fakt jako nejde. My se uvidíme další videjka, takže se mějte krásně a čus. Čus.